Zdravím vás, sportovci šílení, já doufám, že se máte dobře. Jo, já se tady ještě trošičku s tím bojuju, aby jsem to všechno zprovoznil. Jo, aby to všechno fungovalo. Teďka vlastně máme 3 hodiny, jak jsem říkal, že nějak ve 3 hodiny ten živý vstup a tyhle věci. Doufám, že dávám v dobrý kvalitě. Aspoň doufám. Že to je fajn. Tak, šup, přepnu účet, abych vás taky viděl. Jo, ale šup, šup, šup. Super. A za chvilku pojedem. Hele, živý. Ano. Ano. Rádička, hele, minutku. Jo, super. Jsem zjistil, že přední a zadní kamera funguje na 720. Jo, takže vlastně si to můžu hodit i takhle. Jo. No, ale čekaj. Tak to, aby to vydám tak, jo? Ale skvělý, paráda. Jo. Tak vás vítám ještě dneska, máme pátek, super den. Doufám, že se nepůjdete moc ožrát nikdo a budete něco dělat jinak zítra. Zítra začíná Diktátor od Templu, který začíná na Lipně, začíná slopestylem a v neděli bude Brankr Calon. Jo, takže přijďte se podívat, já sice na slopestyle nejedu, jedu testovat tady pekno snowboard crossový, který pojedu na Monínec zítra ráno a uvidíme jako to, jak to bude. Strašně se těším, protože vlastně pojedu poprvé na tomhle stylu snowboardu, takže úplně fakt nejvíc. Dneska jsem se snažil pojistit tím, že jsem si to nějak tady zajistil, aby vrchna dneska nevítali. Jo, takže uvidíme, jako, jak to půjde. Takže paráda. Vítám vás a nějaký, říkal jsem, že budu mít pro vás nějaký překvápko. Já mám takový 2 idoly. Jeden z nich je samozřejmě Eva Sámková, medailistka z roku 2014 snowboardcrossu v Šok. To neřeknu, Pyeongchangu, nebo jak to je, prostě olympiáda, co byla v Číně. Druhá dvojnásobná olympionistka je pro mě Ester Ledecká, je strašně super, jo. Minulý i tenhle rok jsem se s oběma setkal na autogremiádách a teď jezdím vlastně na tom druhém snowboardu, na tom alpinovém. Na obou dvou snowboardech já bych se chtěl taky zkusit závody, na tom jednom jsem jezdil, ale to bylo spíš freeridový, freestyleový prkno, ty jsi měl od rajdu, to jste viděli minule. A což jako ještě ho svořád mám, ale uvidíme, jo, ale to bude taková rezervička. No ale, Endless, snowboarding, to jsme si říkali, jsem říkal minule, mám tam vázání raj, který je tvrdší, není tak odpružený, ale pořád tam má ty měkký patky vevnitř, jo. Jinak, byl jsem v Templu za kámošema, mám objednaný nový šrouby konečně, doufám. Kájo, když se to sleduješ, tak mě objednej, 18. Minule jsem tam měl 14 a ty tam nešli, jo, to se zjistil, že jsou fakt kratoučky. Prkno delší na nosu než na zadní části, co jsme koukali a úplně jiný výkroje a jinak udělaný rany, než vlastně jsou zaoblený. Když jsme po Lajcku, tak jedny jsou zaoblený ven, to jsou na ty freeridový, na sjezdy z hor, po prašné katolence, aby byl lípe se odváděl sníh a tyhle věci. Všechno připravený na zítřek, jo, super. A i k tomu překvapení. Není taky jako nějaký překvapení nebo tohle, z toho spíš jako se chci pochlubit. Byl jsem na autokrimiádě tenhle rok, Evy Sámkový, protože ona uváděla na ČT2 cestopis, kde je vlastně nejen za sněhem. A je to pojatý fakt super, super formou, protože oni, jsou to 2 olympionici, jak Eva, tak ježiš, já jsem zpomněl, jak na to jeho jméno. A mám jaký u něj věci. on je zase olympionik ve skikrosu, ten týpek, to vím, ale jméno se někde nevybavím. Oba dva úplně super charakteři a v pohodě lidi. A projíždějí prostě Itálii, Rakousko, Slovinsko, Evropu zatím, co vím. A úplně bomba. Hele, co chci se poklubit?
Já nevím, že pro vás to asi nebude mít váhu, ale pro mě jo. Tady mám Evču, jsem si udělal plakát, mám tady vodní, jo, mám tady prostě věnování Johnnymu, jo, Eva Sámková, tady prostě jsme spolu, jakoby jo. Pro mě neskutečná motivace být lepší a zkusit prostě trošičku někam to i dotáhnout, protože tahle mladá holčina prostě pro mě jakoby i hodně znamená ve tomhle sportovním odvětví, co ona dokázala a jako jak. A to díky vlastně českému snowboardovému týmu, jo, který vlastně minulý rok na začátku prázdnin, co vím, museli za Nový Zéland a scháněli peníze kvůli tomu, aby mohli jet trénovat na Nový Zéland. Myslím, že to byl Nový Zéland nebo Austrálie, asi jsem jistý. Jeli tam a vybírali 300 tisíc. Jo, tenhle ten sport je prostě na trénování a na tyhle ty věci strašně drahý. A není to prostě žádná levná záležitost. Tady v České republice nemáme takové možnosti, aby jsme prostě někde natrénovali na nějaký sjezdy, slalomy nebo na cokoliv. Tady máme maximálně kilometrový, možná dvou kilometrový, to jsou už možná přeháním, dvoukilometrový prostě sjezdovky. Takže vlastně na tyhle sjezdy, aby člověk natrénoval, je to strašně drahý a vůbec se to nevyplatí v České republice. Proto je lepší ušetřit do Itálie, Rakousko, Německo, jo, někdy i. Jsou tam různý taky sjezdovky, ledovce a tohle. V České republice na tohle nemáme. A abych se k tomu vrátil, vybírali 300 tisíc, já jsem poslal 500. A musím říct, už mi zase nevíte nějaký blbosti, jak se omlouvám, já to smažu. A jsem poslal 500 a oni mi prostě poslali video, to najdete v těch ukázkách na mém YouTube. A jak mi posílali prostě poděkování přímo jakoby z jejich tréninkového, jo. Vojka vlastně probíhá díky FISu vlastně pořád závody, a teďka jsou momentálně v Americe. Eva Sámková teďka tam myslím trénuje ještě, teďka tam nevím kdy. Pojede se moje mistrovství světa, takže je úplně bomba. Jinak Ester Ledecká, ta teďka je na Super G, myslím, že se umístila 11. nebo 16. Teďka nevím z hlavy, jo, ale ta zase se rozhodla ze snowboardu přesedlat na lyže, proto jsou ten Super G. Takže takhle. Že bomba. A je to prostě dražší sport, no. Já teďka jdu zkusit ten slalom, chci se pokusit nějak natrénovat na tom bracket slalomu v neděli a dál chci zkusit český pohár ve snowboardcrossu. Jenomže určitě tam budou i cizinci, tam budou i další a další a i zkušenější jezdci, takže uchytit se tady v České republice je někdy docela těžší. Ale uvidíme. Jo, jezdím na tom přes 15 let na snowboardu a nevím, může se poštěstit, může být smolík, netuším. Jo, takže fakt člověk neví. Bavil jsem se s hodně lidma a třeba Eva Sámková na tomhle Endlessu přímo nejezdí, tady jsem na Onclayu nebo nějak tak, teďka nevím přesně značku. A to je prostě ještě top světová. Tohle je česká značka, která prostě teďka začala díky trenérům a těmhle s těm věcem vytvářet tyhle typy snowboardů. Jo, jinak vytváří i lyžák. I klasický snowboardy, freestyle-ový freeridery. No, druhá věc je ta, mám tady vlastně to starý prkno, nebo starší F2, je to bazarový prkno, co jsem vám minule říkal, že prostě to uchycení, vázání, teďka to možná vidíte líp, jo, ale ten styl vázání už se neexistuje. Teď už to je prostě daný na pevno. Takže prostě už to je jiný design, jo. Hlavně ty základní závodní prkna se pohybujou, budeme se držet trošku při zemi, 33 tisíc a vejš. Nejnižší vázání, co jsem viděl, je 5 tisíc, jo. Nejdražší je 8, boty 12 až 14 a půl tisíce. A samotný prkno, na kterým se slušně dá jezdit, nejenom od F2, ale dalších značek, tak se pohybuje okolo 20 tisíc. Jo. Bohužel tenhle sport je trošičku na úpadku, málo lidí to dělá, málo firem to dělá, protože nemají rádi přeskáče, jenom přeskáče jsou úplně atypický než přeskáče na klasický lyžování.
mají vlastně ohebný kloub v kotníku, který prostě vlastně umožňuje ten náklon dopředu tomu jezdci. A sami vidíte, že to postavení vázání je jiný a to ještě to vázání mám podle mě špatně. Jo, to předělával, protože původní majitel to měl daný na druhý směr. Abych se vrátil k jádru pudla, já jsem říkal ještě druhý překvapení, že budu mít, nebo pochlubení. Jsem byl na autogremiádě Hradecký, která vlastně měla v Luxoru svůj vlastní autogremiádu, byl tam výstup, měla tam s Genzerem, tohle z trošičku komerce, sice super, ale byla tam vlastně i se svým tátou, který tam vlastně byl podpořit. Přijeli o chvilku později kvůli dopravě a špatnému počasí v Praze, čemu se dá divit. Ale slyšel jsem na Ester, jakoby hodně, že je arrogantní a tyhle věci. A já jsem viděl její vystupování, ona vstřícná, milá. Jo, bavili jsme se jako fakt jenom fotka a jít, jo, ale prostě snažila se být trošičku otevřená. Byla nominována na sportovce roku od BBC, vyhrála to. Potom i v českých a je zase nominovaná u další vlastně společnosti sportovní. Jo, na Instagramu, na jejím profilu uvidíte mnohem víc informací. I když ona dává mnohem míň věcí než Eva Sánková, tak Ester se snaží, protože není tak jako jas taky vytížená, ale nedává tam tolik věcí. Jo. Tady mám od Ester. Ta by tam dokonce dala Johnnymu ze srdíčka Ester, což je jako by ještě sama se mě ptala. Jestli tam chci věnování nebo ne, já říkám, že mi je to jedno, jak mi ho tam dala. Super člověk, hele, usmívavý tohle z toho. A z té fotky mám taky strašnou radost, jo. Jo, sice bych mohl mít víc hlasů, což by bylo fajn. Ale bohužel je to tak, jak to je. Proto radši ještě nosím kšeltovky, protože to je lepší. Takže vlastně tak, no. Tohle z toho jsou jakoby pro mě dva motivátory, dva hrací motory a dva motivátory, který vlastně mě celkově ve sportu i v dalších věcech snaží posouvat dál, jo. Protože to jsou lidi, kteří holčiny. Ale my máme jakoby ženským dostat dopředu. Což je jakoby i škoda, ale teďka poslední dobou sleduju, tak český skokani, chlapi jdou dopředu. Jo, běžkaři taky. Celkově chlapi se snaží, jenomže bohužel v tom snowboardingu je těch lidí strašně málo. Jo, nebo čím dál tím míň, kor chlapů. Jo, i když prostě v Čech snowboard cross týmu jsou lidi, i chlapi, ženský a tyhle ty mladí lidi, kteří se snaží dostat na tu špičku. Je to těžký v tom sportu. Jo, je to o váze, je to o aerodynamice, jak startuje tohle. Viděl jsem závod s Emou Sánkovou, ten mě strašně pobavil, když ona začala vlastně, jsou byli na stejně, oni vystartovali. Jo, hele, zkoušejte, jděte, vůbec ničemu to vadit nebude, protože každý člověk, který bude chtít nějak zkusit něco, prosadit se, začít jezdit, bude to dobrá věc, jo. Ono, pokud člověk chce jezdit FIS závody, některý oficiální, který se budový systém, tak je to, musí zaplatit členství. Buď být členem klubu, anebo být samostatný členem, jako jsem já. Jo, zaplatit členský poplatek, stane se členem a tak dále. A ti lidi, když jste členem, tak můžete jezdit. A já o tomhle bych se pobavil příště. Dneska jsem vám říct tady tohleto. Tyhle si prkná dva moje monteři a jaký máte mentory vy. Klidně mi napište, dejte mi vědět, budu moc rád a nebojte se ničeho. Jo, prostě jděte to po hlavě, protože kdo se bojí, nesmí do lesa a je to potom strašná škoda, když člověk zlespí na vavřínek. Já jsem se k tomu dostal až ve svým věku a docela toho lituju, že jsem se do toho nepustil dřív. Ale nikdy není pozdě se plnit sny. Co je na to? Napište mi do komentářů, co byste chtěli vidět příště, o čem byste se tak chtěli bavit a já se vám pokusím nějak vyhovět. Svoje videa jsem převážně dával prostě o sportu, o tréninkách a o těch dalších věcech. O komentářích. V létě to byli Spartiani, Predátoři, Asgard a tak dále, Armirani. Jo, teďka se chci zaměřit především na to, co já miluji a mám rád, což je snowboarding v jakýmkoliv stylu a extrémní sporty. V létě se chceme vrhnout na mountainboarding a
možná jakoby jsme zkusili wakeboarding nebo kiteboarding. Když bude čas, tak i jetboard. Jo, což je jakoby trošičku jiný odvětví a trošičku nákladnější sport, ten jetboard. Tam už se pohybujeme v základu o 155 tisíc základní board, který vlastně ještě tomu bazarovej a není nový. Jo, protože to je board, který vlastně má v sobě palivový motor a který vlastně má, umožňuje buď slalom, rychlou jízdu po vodě, po vodní ploše. Že bomba. Hele, četu jsem nikoho vás nezaregistroval. Je mi to docela líto, že minule to byla větší krárna. Já vím, že dneska mělo být spíš... mělo být 17.30 vysílání. Bohužel, osud to tak nechtěl. Vleze mi do toho moje pracovní věci, moje tréninky a moje další věci. Takže se já se předem omlouvám za tohle sto. Jak jsem říkal před chvílí, budu jenom rád, když mi někdo z vás napíše nějaký komentář, nejenom dálky, ale napíše mi, co si o tom myslí a co bych chtěl třeba dál vědět. Není to profesionální video, je to prostě stream, který já mám rád a mluvím o tom, co já mám rád. Jo. Takže vlastně jde o to, že prostě člověk může začít. Jasně, Kváďo, vím, že to chcete makat na kvalitě, jenomže pracuju, díky moc, kamarády přišli na Facebooku. Vysílám přes telefon, přes Honor 10, přes přední kameru, která funguje na 720p, a i zadní kamera tak funguje, internet už mám konečně lepší, protože mám lepší Wi-Fi, a tak dále, jinak díky. Ještě jednou napište do komentáře, budu rád za jakýkoliv impuls, jo, jak negativní, tak pozitivní. Ze všeho se člověk dá nějak poučit. Funguju s tím, co mám. Jak s technikou, jak s těmahle věcma. Hlavní je vždycky to. Ne, začít. A hele, Temple Crew se nám ozval konečně. No do hurá. A to se ozýváte u konce, jo? Nebo co? Jinak doufám, že mi v Temple Crew krásný pátek. A užívejte a zaměřte se vždycky nějaký ten svůj síl.